Zastávka Braunova na Radlické ulici na Smíchově vznikla jako součást projektu dostavby a obnovy tratě do Radlic a v provozu je od roku 2008. Dlouho přitom nebylo vůbec jasné, zda se projekt uskuteční. Průtahy trvaly dlouhých 6 let, až teprve v létě 2007 se stavba rozjela naplno. Zastávka byla zřízena mezi původními zastávkami Křížová a Laurová, které byly při rekonstrukci posunuty daleko od sebe a proto byla mezi ně vložena právě Braunova, pojmenovaná podle přilehlé ulice. Ostrůvky jsou klasické, dlážděné s délkou pro jednu soupravu, což naprosto stačí, protože sem jezdí jenom jedna linka. Přechody u zastávek jsou kromě příchodu na nástupiště také jediným způsobem, jak bezpečně přejít silnici, protože tady nikde žádné jiné přechody nejsou. Na rozdíl od ostatních zastávek na Radlické, kde jsou vždy protisměrná nástupiště umístěna vstřícně, tady ostrůvky od sebe oddělují asi 40-metrové kolejové esíčko. Zastávka je z obou stran obklopena domy, takže kromě pár obchodů a restaurací toho tady k vidění vlastně moc není. To se ovšem změní, pokud se vydáte po tomto poměrně nenápadném schodišti, kde vás potom stezka dovede buď na Pavý vrch, odkud je krásný výhled na Prahu, anebo můžete dojít až do zahrady Santoška. Jak už jsem říkal, zastávka je obklopena převážně bytovými domy a ačkoliv tu a tam vykoukne troška zeleně, působí poměrně nudně a nezajímavě. A proto si dnes neodnese víc než 40%.